Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Hemek. Ani jsme si nevšimli, že nám vypršel čas. Spojené státy podle jedné studie mají jen tento a příští rok na to, aby se pokusili o vojenské vítězství nad Ruskem a Čínou. Pak už ztratí převahu. Samozřejmě se nemusí o takové vítězství pokusit, ale přesto to člověku nepřidá na klidu, zejména když se svět ocitl v nejhorší situaci od karibské krize. A diskuse o válce s nasazením jaderných zbraní jsou v médiích takřka na denním pořádku. Zásoby přitom i vize velkých sociálních otřesů, protože například Evropská unie stále vrší další a další rozhodnutí bez ohledu na dlouhodobé důsledky. Ať už jde o krizi na Ukrajině, dopady sankcí vůči Rusku, anebo zavádění Green Dealu. Rozhodnutí, která roztáčejí růst cen, inflaci, zadlužování i hrozbu kolapsu jednotlivých odvětví a celých ekonomik. Náš host k tomu v předchozí části rozhovoru poznamenal. Příčina je prostá. Dnešní elita chce zůstat u moci za jakoukoliv cenu, i za cenu, že většina současné společnosti půjde do kytek. Ekonom a prognostik profesor Petr Staněk mým dnešním hostem. Myslím si, že byste měli vědět, že působil jako poradce několika premiérů, působil také jako předseda Vědecké rady Ekonomického ústavu Slovenské akademie věd, poradce Světové obchodní banky i Mezinárodního měnového fondu. To vše je profesor Petr Staněk. Buďte vítán. Dobrý den. Pane profesore, proto si teď už vůbec neberete servítky, protože už není čas? Už není čas, protože kromě těchhletěch směšných žabomyších věcí, které jsou typické pro lidský druh, probíhá vrchol neporovnatelně děsivějších přírodních změn. A já vám uvedu dvě drobné změny. Víte, že sluneční aktivita extrémně narůstá. Vidíte to neustále v protuberancích, které probíhají na Slunci. V letech 2023 a 2024 dosáhne sluneční aktivita největší aktivity za celou dobu sledování s tím, že většina protuberancí dosáhne až oběžné dráhy Země, zruší Van Allenovy pásy, vymaže jakékoliv elektronická zařízení, komunikaci a cokoliv, ale co je nejhorší, zrušení Van Allenových pásů umožní, aby vysoce energetické částice z vesmíru dopadaly na povrch planety. Rakovina, degenerace, deformace DNA a tak dále. A vy tohle to víte. Proč si vyberu CO2 jako hlavní téma, když tohle vím? To je mnohem děsivější. Protože použití zeleného plánu povede k totální destrukci dnešní společnosti a je podřízení této společnosti jednomu jedinému chybnému cíli. A společnost vyplývá prostředky, které měla věnovat na adaptaci, na sledování cíle, který ji nezachrání. Kromě těch elit. Druhá katastrofa, která se valí maximálním tempem. Topení ledovců v Grónsku a v Antarktidě povede nejenom ke výraznému zvýšení hladiny oceánu, ale povede taky k tomu, že většina civilizací je rozložena v příbřežních zónách. Ty budou zaplaveny. To bude znamenat obrovské migrační přesuny na celé planetě. A to pak bude znamenat válečné konflikty, protože nebude dostatek dvou věcí. Potravin a vody. A víte, že teď hrozí obrovský válečný konflikt na severu Afriky mezi Egyptem, Sudánem na jedné straně a Etiopií na druhé. Protože regulace toku Modrého Nilu znamená ohrožení 100 milionů Egypťanů. A co takhle přehrada, kterou staví Argentina na Paraná, která může ohrozit zásobování vodou? A co takhle Rio Grande, kde američtí farmáři berou 70-80% vody a pro 8 milionů mexických farmářů nezůstává nic, ti dělali kukuřici pro 16 milionů Mexičanů a ti nemají co jíst. A máte taky další paradoxy. Lidský genius se projevil v tom, že zlikvidoval mangrové pralesy podél pobřeží Afriky. Ale mangrové pralesy zabezpečovali, aby bouře nezasahovaly do hloubky vnitrozemí. Zasolovali půdu a vodní zdroje maximálně na 30 km do vnitrozemí.
Teď, protože nejsou mangrové pralesy, a to se týká taky Indonésie, zasahují do hloubky 140 kilometrů a zasolují vodní zdroje a půdu. A jsou to přesně oblasti jako například Nigérie, kde máte obrovské množství populace. A co byste řekla na hlavní město Nigérie, které dnes představuje 500-kilometrový pás favel? Bez kanalizace, elektřiny, zdravotní starostlivosti i všeho ostatního. Nebo si opravdu myslíte, že ty miliony, které tam žijí, zůstanou trvale obyvateli těch favel? A tohleto všechno ještě musíte umocnit jednou zásadní věcí. Všichni se spoléhali, včetně geologů, že klíčové geologické a klimatické změny probíhají v řádu tisíciletí. A když vám řeknu, že před 7200 lety amazonský prales neexistoval a bylo to savanovité území, na kterém civilizace zavlažovaly svá pole, a že před 6000 lety Lamanský průliv neexistoval a existovalo území zvané Doggerland, a že Černé moře vzniklo před 6200 lety za 80 let po prasknutí žulového prahu v Bosporu a Dardanelách. Předtím tam bylo sladkovodní jezero. A že máte studie, kdy se znova, už bez smíchu, začíná uvažovat nad tím, že před každým glaciálem teplota extrémně vzrostla. Ale pak došlo k velmi rychlým změnám. A poslední studie, velice zajímavá, mezinárodní, publikovaná před rok a půl. Když byla poslední doba ledová, zhruba před 20 000 lety, severní polokoule byla zatížena 1,5 až 3 kilometrovým ledovcem. Váha ledovce stlačila zemi 9 metrů níž. Všechny výzkumy ukázaly, že za 100 let ledovce byly pryč, pevnina se zdvihla 9 metrů, hladina oceánu se zdvihla o 140 metrů, změnily se mořské proudy, změnila se distribuce energie od rovníku k pólu. Za 100 let. A pak máte poslední fór. 1999. Montrealská oblast. 24 hodin. Celá oblast se pokryla 20 cm tlustým ledovcem. Z 5 energetických sítí 4 selhaly. Naštěstí pátá ne, jinak byste měli 500 000 mrtvých. Za 24 hodin. Takže jak probíhá rychlost změn? Skokově. No, a jestliže skokově, pak víte, že základním problémem není boj proti CO2, ale připravení adaptačních plánů na krizové situace. Čili klíčovým faktorem přežití je funkčnost kritické infrastruktury v jednotlivých státech. Ale místo toho my jsme vyvinuli tady v Evropě Green Deal a ten slouží proto, kdybychom se příliš dlouho škubali? Ano, ano, ano. A krásné na tom je to, že budete mít elektromobily. A teď si představte přílivovou vlnu vysokou 20 cm. Co vám zůstane z těch elektromobilů? To, co se stalo v Německu minulý rok při těch záplavách. Všechny schořily. Čili neumíte nebo nechcete předvídat řetěz souvislostí? A to nebudu mluvit o materiálech, které byly publikovány i v České republice, že žádné alternativní zdroje nenahradí současnou potřebu energie? A mohli byste dosáhnout rovnováhy mezi alternativními zdroji a spotřebou energie, ale v jednom případě, kdybyste takzvaně optimalizovali produkci, která se vyrábí jenom na produkci, která se skutečně spotřebuje. A teď si představte genialitu Evropské unie, že od ledna tohoto roku již platí komunitární směrnice, závazná pro všechny členské země Evropské unie, která říká toto. Od ledna 2022 můžete v Evropské unii vyrábět pouze výrobky, které jsou funkční 8 až 10 let, jsou opravitelné, ekologicky recyklovatelné. Znamená to, že obrátkový cyklus vaší výrobku nebude 2-3 roky, ale 8 až 10 let. Je to geniální, protože jestliže budete kupovat výrobky jednou za 8 až 10 let, nemáte pocit, že jste schudlí. Skvěle. Máte méně odpadu? Potřebujete méně energie? Je to skvělé. Pouze jediná blbá věc. 30% produkční kapacit je zbytečných. Takže pro ty lidi musíte něco vymyslet. Tak vymyslíte nepodmíněný příjem. Ale abyste měli peníze na nepodmíněný příjem, tak uděláte jednu věc. Zavedete ekologické daně a zavedete daň z majetku. A vy jistě víte,
že již několik let platí zákon, podle kterého i švýcarské daňové orgány musí poskytnout informace o vašich úsporách ve Švýcarsku, včetně množství úroků, které jste získali, a jejich dodanění. I Švýcarsko. Takže kdybyste náhodou uložila své peníze v Lichtensteinsku a doufala, že se vám nepřijde na to, že z těch úroků můžete blahobolně žít, máte smůlu. Vidíte, že i ta Evropská unie formálně nemá globální strategii. Ale když si poskládáte vedle sebe klíčové normy přijaté poslední 3 léta, tak máte obraz o jiné Evropské unii. Ne té, kterou vidíte teď a kterou vám prezentují současní politici. Popište mi tedy podrobně ještě, jaký vidíte vy na základě těchto indicí. Poprvé, velká část populace bude mít nepodmíněný příjem, kromě kterého můžete mít ještě další příjem, jestliže zeženete další částkové zaměstnání. Pak nebudete obnovovat výrobky každé 2-3 roky, ale pouze jednou za 8 až 10 let. Ty výrobky budou ekologické a budou recyklovatelné a budou opravitelné, ale jakože někdo musí opravit, vytvoříte prostor pro miliony nových příležitostí v oblasti opravárenství. Abyste vyškolili lidi pro opravárenství, potřebujete změnit strukturu školství. Struktura školství se změní tak, že se vrátí do podoby učňovských zařízení, které měla Česká a Slovenská republika před rokem 89, kdy byly vzorem pro Německo jako takové. Kromě toho budete mít další předpoklad, jelikož nepotřebujete vlastnit auto, ušetříte další peníze. A jelikož, podle japonské lesní strategie, když vysadíte kolem vašeho paneláku minimálně 10 stromů, snížíte riziko civilizačních nemocí o 30-40%. Budete mít kvalitní potraviny, protože budete nefinancovat nepěstování, ale pouze pěstování čistých potravin. Vracíte se k mikrobiotě v půdě tak, jak byla kdysi. Proto ten projekt České akademie věd, který chce vrátit mikrobiotu do české půdy tak, jak byla před 100 lety. Protože to bude mít další 2 důsledky. Máte kvalitní potraviny a zamezíte vzdušné a půdní erozi, ale kromě jiného to hlavní. Dnes máte 60 miliard kubíků ročně spadne na Českou republiku. 5 miliard váže půda, všechno ostatní odteče. Když budete mít mikrobiotu v stavu před 100 lety, tak budete vázat 20 až 22 miliard kubíků a nebudete mít problém se suchem. Vidíte, jak je to krásně promyšleno? Ovšem, tohleto se nedozvíte z informací o Evropském parlamentu, informací z mainstreamových médií, ale pouze střípky, které skládáte, až vám začne vznikat zajímavá mozaika a vy si položíte otázku, kdo tuhletu geniální mozaiku vytvořil. A proč se Evropský parlament zabývá tím, jestliže nemáme chlapečky a děvčátka, ale máme ono? Jako hlavní jednací program. A nebo tu máme vlastně 2 evropské strategie. Jednu liberální, zaměřenou na genderovské otázky. A pak tu skutečnou, která je zaměřena na vytvoření nové architektury Evropské unie, která umožní přežití. Existuje taková Evropská unie? Vy jste mi teď popsal plány, já ale... Já jsem vám popsal něco, co existuje. Uh-huh. Netvrdím, že kdo to dělá. Já znám jenom tu jednu. No a ona, ta strategie, skutečně existuje. Ale k čemu bude dobrá, když už podle toho, co jste mi říkal před chvílí, tady stejně nebude? No, jednoduchá otázka. Jestliže použití sankcí povede k absolutní zuřivosti většiny obyvatel, kteří svrhnou své elity, s kterými se nedá rozumně mluvit, pak nastane čas pro tu druhou strategii. Takže se naplní slova Toma Jeffersona, když se tyranie stane zákonem, vzpoura se stane povinností? Ano. Přesně jak máte článek 32 slovenské ústavy, podle které, když stát sáhne na vaše vitální funkce, jste povinen se postavit i ozbrojenou silou vůči těmto snahám státu. Dobře, vy jste teď řekl, že existuje plán, plán na obnovu Evropy, plán na její záchranu, plán na existenci, na právo na život. Proč ho neznáme? A proč byste ho měla znát, jestliže většina lidí jsou tu pohlaví? A stejně by nepochopili to, co jste pronesla. Co vám říká Evropa hanzovní?
Hanzovní Evropa znamená, že bychom použili německé zkušenosti z 12. a 14. století, kdy Německo nebylo jednotným státem, ale bylo soustátím hanzovních měst, které koordinovaly některé klíčové otázky, jako obchodní politika, válečná politika a podobně. Brémy a podobně. Ano. A pamatujete na to, že německá empirika od roku 1995 pravidelně vyhodnocuje 463 regionů Evropské unie z hlediska budoucnosti, propojenosti, významu a tak dále? A že vždy při všech analýzách až po dnešek vychází jeden základní triangel. Jako klíčový. Budapešť, Vídeň, Brno, Bratislava. Proč to udělali? Protože vědí něco, co ostatní nevědí? A proč ta německá představa o tom, že musíme decentralizovat Evropskou unii, udělat takzvanou fragmentaci? A vy děláte tichou fragmentaci energosítí, a tichou fragmentací dopravních systémů a tichou fragmentací produkčních systémů. Až jednoho dne, kdy spadne obálka z toho všeho, co vám popisuje, najednou uvidíte novou Evropskou unii. A najednou zjistíte, že lidé jako Scholz, Macron a podobně vytvořili paraván, za kterým proběhne něco jiného. Protože ne všichni lidé v Evropě a i ty lídři jsou hloupí. A vědí, jestliže chtějí, aby přežila Evropa. A aby, pozor, splnila základní předpoklad, který Evropě umožnil vládnout světu, to znamená diverzitu kultury a národů, udrželi žádný statisticky průměrný Evropan. Němec, Francouz, Čech, Ital, Španěl z jejich tisíciletou historií, národními specifiky, protože někdo si uvědomil, že zákon diverzity je klíčový zákon přírody. Diverzita znamená různorodost i pevnost v jednom. Jestliže diverzita klesne pod kritickou hranici, nastává globální vymírání. A to se týká všech činností, i civilizačních modelů, i národních struktur, i národních států, i všeho ostatního. Znamená to, že ta vize nové Evropy vzniká ve spolupráci s nějakými evropskými lídry? Není to žádný katakombální projekt skupinky anarchistů? Ne, jsou to žádní anarchisti, ale ti evropští lídři jsou není zúčastněni tohoto projektu. Přesněji, ti hloupí, ti ne. Ale jestliže vám popisují tu vizi v takových detailech, tak vám jistě dochází, že taková vize asi existuje. Za jakých okolností je uskutečnitelná? Blíž, než si umíte představit. Ale... A nemluvíme o 10 letech. A nemluvíme ani o 5 letech. Ale předpokládá to pravděpodobně to, že se naplní slova básníka Christiana Morgensterna, který řekl, pro mnohé lidi je jenom jediný lék katastrofa. Bohužel, tahle ta společnost musí narazit ne na betonovou, ta je příliš měkká, na žulovou zeď. Ten náraz začne třídit lidi na ty, kteří uvažují a chtějí se změnit a ty, kteří se nechtějí změnit. Ty budou litovat, ale ti druzí vytvoří základ jiné společnosti. Nebo opravdu si myslíte, že vlády jako Spojené státy klidně financují obrovský projekt na Stanfordu jenom proto, že profesor Laszlo a jeho tým chtějí vytvořit nějaký vědecký projekt? A nebo ta japonská vláda? A co byste řekla na takzvanou lesnou medicínu? Obrovský hit v Japonsku. Lesní medicína znamená, že sledujete vztah přírody a lidského zdraví. Znamená to, že když se 2 hodiny procházíte v lese, váš imunitní systém zvýší výkonnost o 30-40%. Moje babička to asi neuměla takhle popsat, ale věděla to a dělala to. Zajímavé na tom je to, že 40% představuje produkce různých aromatických látek produkovaných rostlinami. Ale 60% nevysvětlíte. Je to něco jako kvantová informace, kterou váš organismus vezme a zvýší výkonnost imunitního systému. A drobná otázka, když se vždycky diskutovalo, a co ti budou lidé dělat? Vždy budou mít nepodmíněný příjem. Budou zprostí. Malá otázka. Znáte, jak funguje vaše tělo?
jak funguje trávicí trakt, imunitní systém, co je škodlivé, co je pozitivní, proč máte spát 8 hodin denně. Umíte to? Víte to? Víte, co je zlatá triáda? Víte, co je neuroplastická mapa? Vy nemusíte být doktor, ale měli byste znát své tělo jako nejdokonalejší a nejsložitější výtvor univerza. Takže studujte, přemýšlejte, hledejte. To tělo vám odpoví na všechny vaše otázky. Druhá věc. Musíme nalézt novou rovnováhu mezi přírodou a společností. Ne drancování, kořistnický princip. My jsme součástí přírody na planetě. Ne její vládci ani nic podobného. A jestliže naleznete součást přírodního prostředí a vy sami jste součástí, tak najednou pochopíte to, předtím hloubali Italové, když před 8 lety udělali analýzu starořímských cest na evropském kontinentu s ekonomickými centry a najednou zjistili, že se z 99% kryjí s dnešními hlavními komunikačními cestami. Jak je to možné? Co ti staří Římané věděli a kurňami ne? A tu jste u další otázky. Umíte číst přírodu? Číst informace z přírody? Nejenom to, že ten kvítek je voňavý a pěkný. Proč tady je? Proč tady je i ten nepříjemný hmyz jako mouchy a komáři a podobně? Není to taky součást diverzity? A jestliže pochopíte význam diverzity, najednou čtete v tom světě kolem vás jako v otevřené knize. A vy musíte vědět taky, že základní zákon přírody je dynamická rovnováha. A dynamická rovnováha znamená rovnováhu všech systémů, i když se porušuje. A porušování probíhá kvalitativními skoky. A aby kvalitativní skoky byly únosné, musíte mít princip diverzity. A najednou jste u toho, že sice dnes máte moře informací, ale vy jste se v něm utopila, protože neznáte tvorbu architektury souvislostí. Propojování. A pak najednou dospějete k zájemnému poznání. Nejsilnější silou na světě je informace a vědomí. Ale aby vědomí bylo schopno pracovat s informacemi, musíte na něm pracovat. A k tomu potřebujete čas a podmínky. Takže kdo bude mít otevřenou mysl a srdce, to může udělat. No a ten, pro koho je důležitá večeře někde na malé straně s honosnými hosty a odfotím se selfiečkem s celebritami, tak ten asi půjde velice rychle pod kytky. Pane profesore, to, co jste popsal, tak si myslím, že klade velký důraz na to, aby na úplně jiné duchovní úrovni byla celá společnost, případně jednotlivci v ní a pak tedy celá společnost. Ale kdybyste to popsal, řekněme, na nějakém vědeckém plénu, tak vám určitě někteří odborníci, stoupenci klubu Sisyfos a podobně řeknou, že na to, co vy říkáte, je potřeba dvojitě zaslepená studie, žádnou nemáte a proto se není o čem bavit. Znamená to, že toto všechno, co jste předeslal, je na dosah, ale vyžaduje to osobní zodpovědnost a růst každého jednoho člověka? Samozřejmě, když se bavíte o těch věcích i tom klubu Sisyfos, proč to pro vědu již není důležitý posun poznání, ale karenty a citace. Uděláte absolutní kravinu, ale bude publikovaná v karentovaném časopise, je to fantastické. Jste oceňován, dostanete granty, prémie a podobně. Napíšete zásadní přelomovou práci, která integruje pohled na svět a řeknou, no prosím vás, do vás citoval. No jak mě mohl citovat, protože to je nová myšlenka? Jak by mohl Einstein vytvořit teorii relativity, protože by ho nikdo necitoval, když byl první? A tato debilita vědecký kruh se ukazuje v jednom zajímavém světle. Znamená, že vlastně postupně vytvořím situaci, ve které se věda zprofanuje sama. Pak se objeví úvahy o tom, jakým způsobem kontrolují vaše myšlení díky novým technologiím. A pak se zjistí, že věda je slouhou elit, o kterých jste mluvila na začátku. A pak všichni se od vědy odvrátí, protože je zklamala. Pak zhovadíte náboženství, pak zhovadíte elity a máte prostor pro to, abyste vytvořili novou celosvětovou vládu pod novou egidou. Jednoduchý scénář. Skutečně si ho pročtěte bez nadsázky typu to je konspirace, to je blbost. A poslední poznámka. Může klub Sisyfos vykládat, co chce. Na planetě máte oblasti, ve kterých neplatí fyzikální zákony. Žádná fyzikální teorie je nevysvětlí. Není jsou to věci, které dokážete vysvětlit. Znamená to, že naše poznatky není jsou chybné.
ale jsou pouze malou drobnou částí nesmírně složitého světa, který funguje neporovnatelně složitěji, než si myslíme. A pak všechny tyhle ty věci se najednou ukážou jako základ nové společnosti. Protože váš rozvoj, vašeho poznání je klíčem. A najděte mi jiný smysl života, než posun poznání. Zkuste najít odpověď, každý posluchač. Jaký smysl života si definujete? Ten maloměšťácký, hloupý, přízemný, anebo ten vznešený, ten posun poznání, posun pochopení toho světa a mé role v tom světu? Jak byste definoval svět, který by takto vznikl? Svět, který by tvořili vědomí lidé, kteří by stavěli na poznatcích a úctě k přírodě, diverzitě, provázanosti, epigenetice a tak dále. Jak byste pojmenoval svět, kdybychom si připustili, že by třeba vznikl? Odpovědný svět. Protože nebudete mít 20 potomků, ať se o ně Allah postará, ale máte 2 potomky. Nikdy neuděláte destrukci přírody, protože víte, že se vám to vrátí. Nikdy nepodrazíte souseda, protože víte, že je stejný člověk jako vy a vrátí se vám to. Snažíte se udělat to, co dělají ty rostliny. Tady jste je viděla na zahradě. Spolupráce, komunikace, empatie. Ty rostliny to využívají, mají to jako bezpečnostní protokol svého vědomí. A o tom, že rostliny mají vědomí, už dneska ty normální věci nepochybují. I když kus Sisyfos si může dřístat své věci. Ale máte desítky studií, které dokazují, že ty stromy cítí, chápou, rozdělují živiny, jsou dokonce sociální. To znamená, když má strom méně živin, tak ty sousedé mu pomůžou. A my jako vyspělé bytosti toho nejsme schopni? Homo sapiens nebo homo debilicus? Teď konkrétně v tuto chvíli řekněte mi, kolik lidí je připraveno na budování této společnosti, tohoto světa? Vypadá to tak podle všech průzkumů zhruba 10-15%. Ale taky můžete uvést zkušenosti Američanů, podle kterých 20-25% zapálených lidí může dokázat změnit společnost. Takže teď jsme v závodu o čas. Buď vyhrají hloupé elity, které nás zavlečou do termojaderného konfliktu, anebo prozřeme, počet lidí dosáhne více jak 25%, a ta společnost, o které mluvíme, se stane ze snu realitou. A položím drobnou otázku. Nechtěl by každý z vašich posluchačů žít v takové společnosti? Mnozí se teď možná smutně usmějí a řeknou snílek. No dobře. Ale každý sen se může uskutečnit. Ale pak je tady jedna základní věc. Neuskuteční se bez toho, aby každý z nás přiložil svou ruku k dílu. Neudělají to za nás jiní a my se pak pouze připojíme. A to je opět ta otázka odpovědnosti. Jestliže cítím odpovědnost za sebe a za své děti a chci, aby ty mé děti žili v takové společnosti, minimálně ve společnosti, která směřuje k tomu, pak se musím angažovat a přiložit. Pane profesore, děkuji, že jste si na mě našel tolik času a děkuji, že jste v mnohých otázkách mnohým posluchačům otevřel oči. Možná, že někteří z nás se více zamyslí a to není málo. Díky moc. Doufám, že alespoň tohleto poselství nesouhlasíte s fakty, to nevadí. Přemýšlejte. Přemýšlení sice bolí, ale přinese vám jiný pohled na svět. Milí posluchači, pro dnešek se loučím, ale s panem profesorem Staňkem se uslyšíme ještě jednou, a to za týden. Všechny doposavadní rozhovory i články najdete na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Přesto prosíme, abyste nás poslouchali především na našem webu. Navzdory tomu, že ani weby, jak se ukázalo, nejsou nedotknutelné, ale něčemu prostě věřit musíme. Děkujeme vám za to, že nás posloucháte a za to, že nás stále podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.